Chlapče, já tě vítám v Hradci Králové. Odkud ty jsi? Z Plzně u Nebílovej. A co děláš v Hradci? U babičky jsem na prázdninách. Jak dlouho hraješ? 2 roky na klávesi a 2 měsíce na klavír. A kdo tě učí? Tak paní učitelka? Šmausová, je to nejlepší paní učitelka na světě.